MMSFISH. Tak, dobrý den lidi, zdravím vás, krásný sluneční den. Pokračujeme v natáčení videí a momentálně bych vám rád představil naši novinku pro rok 2018, Ledového ďábla. Ledový ďábel, novinka, kterou jsme testovali teďka půl roku, měli k dispozici jenom testeři a nyní to máte k dispozici i vy, zákazníci. Bude to v několika variantách. Tohle, co tady vidíte, je floater. Dále potom bude ďábel ještě ve rychlochytací sérii a taky klasické. Jo, samozřejmě i deep. Jo, k tomu taky se samozřejmě váže. Deep bude také jediný na lihové bázi. Jo, které máme vlastně ty dipy. Ale abychom se vlastně vrátili k tématu, tento produkt, který patří do kategorie Rampage, je produkt, který bude pod názvem Floater. Jo, takže ledový ďábel Floater a rozdíl mezi Floaterem a Rampagem potom je ten, že Rampage je poplavující nástraha, která je volně přirozená. Tady tahle kulička, nebo tady tenhle produkt, ten je plně plovoucí. Jo? Níže ve videu můžete pozorovat, že opravdu ta kulička plave. Jo, je to něco na styl vlastně popky, jen je to opravdu masitější kulička z masitých směsí, kořeněných směsí, z extrakty, které budou fungovat jak v ledové vodě, respektive v studené vodě, tak i v té teplejší nebo teplé vodě. Jo, tenhle produkt bude fungovat celoročně a samozřejmě záleží na rybáři, jak s tím produktem bude zacházet. Jo. Máme odzkoušené během toho půl roku testování, že opravdu ty krásné kousky na to byly chycené. Asi ten první a dá se říct ten nejlepší úlovek na to byl 14,2, jestli si dobře pamatuju, kapr ze 13. ledna, což byla vlastně naše i první letošní výprava a hned krásný úspěch, jo. Dále tam byly nachytané ještě další ryby na to. Dneska máme 14.4. Tak mám už zprávy od vody, že kluci na řece taky, že už mají nějaké úspěchy, že se jim podařil nějaký 15-kilový kapr na to. Jo, těch ryb bude víc, určitě přibývat, ryb i teďka přibývá, takže superová práce. Jo, na tom videu můžete opravdu vidět, že ať už je tam nějaký vodní tok, je tam nějaký vodní vír, tak ta kulička bude furt plavat. Jo, furt se bude držet směrem nahoru. Jo, tento produkt budete mít k dispozici, dá se říct, jenom u nás, protože ani žádná konkurence, nebo respektive nevíme o tom, že by tenhle produkt někdo měl. Jo, je to opravdu naše výroba, naše technologie, naše myšlenka vložená do rybářství a opravdu snažíme se dělat věci s přírodními produkty a zároveň, jak máme i v našem, na našem story, tak nějaká ta renesance k rybaření, jo, takže tento produkt je opravdu inovací momentálně v rybolovu z naší strany a věříme, že tuhle variantu určitě odzkoušíte a přinese vám podobné nebo i lepší výsledky, tak jako nám. 13. ledna, ryba 14,20 kg, zhruba 20 minut po zavezení na testovací novinku. Pro letošní rok testujeme vody do studené vody. Vypadá to úžasně. Krásná ryba. Sněžek nám padá teďka. Nádhera. Take a swing, I can take a hit. If we die, it's fine, we live for this. It's all for this. We're gonna stand on top with our hands in the sky. Gonna raise our cup to the stadium lights. For the glory, for the glory. We celebrate with the city tonight. Hear the hometown cheer, it's the ultimate high. For the glory, we do it
everything we've done, we've upgraded. Now you can't outrun a champion. Now you're facing one. Can you hear them? Yeah, it's all for us. You believe them? Yeah, it's serious. Hear the siren. We're victorious.